Kolik je hodin? Sakra, jdu pozdě! Ahoj, tati! Ty svině, co si o sebe myslíš? Tak já mám takový režim a ty nic! Máma tě porodila a dělá ti šivo a ty se to vůbec nevážíš! Tati? Je vlastní, no jo, nejčtál, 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 nejčtál. Pane Bože, odpusť mé dceři její hříchy a potrestej její nerozvážnost. Co? Zvěcená voda, ty! Hříšnice! Au! O dítě, už jsi někdy byla v našem sklepě? Ne. To je super. Ahoj, já jsem táta Josef a vítám vás u nového videa. Dnes se budeme bavit o pozdních příchodech našich malých harantů. A proč jsi přišla pozdě? No je to vlastně jedno. Nebo není? Nebo ne, jo? Ne, proč? Kdo? Kolik řekl mám, že máš přijít? Příště přijdi normálně, jo? Děkuju. Jo, v pohodě. Mám tě rád, dcero. Taky tě mám ráda.